generálovi Končickému. Protože dneska jsme se sešli, abychom pouštili trošku obnovenou knihu, která všechny ty lety byla zásunou rozhodnutí, ale primátora dneska honorám byl konzulárnou federace, pana inženýra Zedníka. A tato zase iniciativu pana ředitele Izabatelství Montanek byla po 65. výročí trošičku obohacena a skorigovaná. A má mít prostě takovou vzpomínkou na velmi těžké boje, které se odehrály na přelomu roku 1944-1945 se zaměřením tady na ostravskou aglomeraci, která tehdejší doba byla ze strategického hlediska velmi důležitým regionem do vedení války nacistickým Německem. Chtěl bych připomenout, že právě ke konci roku 1944 Hitler prohlásil svým jako generálům, že pokud odevzdají Ostravko, odevzdají Německo. Bylo to 30% tehdejší zbrojní výroby. A na krátkou dobu právě na přelomu roku 1944-1945 dokonce 50. Takže nebylo náhodou, že sovětské velení rudé armády vyhovělo prostě přání našemu zahraničnímu vedení a vyhovělo naší vládě a nasadilo 4. ukrajinský front osvobození Československa. Byly to velmi těžké boje. Chci říct, že tanková brigáda tehdy vybavena 65 tanky byla velmi mocnou sílou sestavy 4. ukrajinské fronty a když mám řekl, že tady přišlo 7 tanků, jo, my jsme postupně taky doplňovali, jak byli podbité, tak dovedete představit, jaké to byly těžké, velmi těžké boje, které si vyžádali jak velkých materiálních, tak hlavně lidských stran. A proto já osobně jako bývalý příslušník tankové brigády děkuji jednak panu inženýru Zedníkovi za jeho iniciativu, protože při 60. výročí a jako na další takovou obohacení a iniciativu pana Léta, ředitele, kteří prostě podíleli se na tvorbě knihy, jo, a dneska vy patříte tomu, jak si pokštění. Vybrali jsme prostě vás jako svědky tohoto aktu. Pro nás dneska naši svobody, naši demokracie, prostě je to akt velmi závazný a já vás na to ještě jednou prosím. Brigádním generálovi a rád bych slovo panu honorárnímu konzulovi. Děkuji, dámy a pánové, já pevně věřím, že pan brigádní generál Končický se ještě dneska dostane ke slovu, protože jeho vyprávění je vždycky něco, co upoutá. Já jsem to zažil několikrát a nikdy nemyslím, že bych nechtěl zažít ještě o další vyprávění. Ruské orgány, dá se říct, že celá ruská zem si velmi váží veterán. Ono není divu ve válce, které tento národ přišel 20 milionů svých lidí, tomu snad ani nemůže být jinak. 65 let, které vzpomínáme od konce války a od jedné vítězství, je ještě pořád doba, která nám umožňuje setkávat se s přímými účastníky, setkávat se s veterány. Ale ruku na srdce, dámy a pánové, jak čas poběží, kolik jich bude a přijde jednou čas a čas je neúprosný, že už tady zůstanou jenom vzpomínky. Zůstanou tady vzpomínky, zůstanou tady především fakta, a zůstanou tady informace o strašné válce. Vy, kteří tu knihu jste už měli možnost si prohlédnout v prvním vydání, nebo si přečtete, zjistíte, že to je opravdu velmi surové vyprávění, které jedině díky těm letům odstupu od těch strašných událostí, jedině díky tomu snad mohl ten vyprávěč si zachovat dostatečný klid k tomu, aby to dal na papír, nebo aby to nadiktoval do mikrofonu. Je to opravdu čtení, které chvilkami vyvolává mrazení a bavil jsem se s několika mladými lidmi, kteří řekli, že by se toho nikdy nechtěli dožít a nikdy by v něčem takovém nechtěli se ocitnout. Takže o to je to vzácnější výpověď. Právě ten nápad pro druhé vydání udělat ji dvojazyčně, udělat ji česky a rusky nám umožní, aby vzpomínky českých veteránů šly do ruských měst,
do ruských muzeí, do ruských knihoven, aby jednak pro informaci tamnějších čtenářů, ale také pro bádání historiků a pro budoucí generace tady byl odkaz právě českých, československých vojáků, kteří po boku Rudé armády bojovali právě v této jedné z největších operací druhé světové války, asi největší, která byla na území tehdejšího Československa. Já bych za sebe chtěl ještě říct, že tato ostravská nebo ostravsko-opavská operace, chcete-li, znamená také to, že pohybujete-li se na zdejším území, narazíte dříve nebo později na některé hroby nebo hlavníčky. 20 000 rudoarmějců se nevrátilo domů a navždy zůstali v moravské zemi. To bádání, které neustále pokračuje, není zbytečné, protože pro celou řadu těchto vojáků, pro celou řadu těchto obětí my neumíme dosud najít jméno. My bohužel se pohybujeme neustále na jakési na polovině neznámé situace, kdy z těch 20 000 padlých bychom uměli asi pojmenovat 8 000, to není zatím ani půlka. A to je díky tomu, že vlastně každý rok díky záslužné práci Slezského muzea speciálního památníku druhé světové války v Hrbíni a historiku se podaří odkrývat tu a tak bílá místa, ale bohužel skutečně větší polovina je pro nás zatím tím typickým neznámým vojínem. A přesto si myslím, že ta práce nesmí ustat a musí pokračovat do budoucna, musí právě vycházet z paměti přímých účastníků bojů, musí vycházet z toho, že tady byli lidé, kteří viděli a zažili ty hrůzy na vlastní oči, zažili je jako vojáci nebo jako civilisté a jejich odkaz je nejen v tom, že už se tady tyto hrůzy nesmí opakovat, ale především v tom, abychom tu historii správně pojmenovali, protože víme ze známé poučky, že který národ si neváží nebo neumí se chopit své historie, hrozí mu, že si ji bude muset opakovat. A to, aby tomu tak nebylo, tak tato kniha pomáhá. To jsem přesvědčen a patří velký dík všem těm, kteří se na ní podíleli, těm vypravěčům, patří velký dík tady panu brigádnímu generálu Končickému. A nyní je mou milou povinností přečíst, doufám, že nikoho nezapomenu, kdo tuto knihu podpořil. V prvé řadě je to Moravskoslezský kraj a jeho rada, které moc krát děkuji za pomoc. Dále je to statutární město Ostrava a jeho vedení, velvyslanci Ruské federace v Praze, jeho excelenci Alexeji Ludovičovi Fedotovovi, dále panu honorárnímu konzulovi Ruské federace Aleši Zedníkovi, brigádnímu generálu Mikuláši Končickému, paní magistře Janě Horákové, vedoucí památníku druhé světové války v Hrabini, který je pobočkou Slezského zemského muzea v Opavě. Dále městům a obcím, které podpoří vydání knihy a jsou přední části knihy, nebudu je všechny jmenovat. Potom pochopitelně za překlad paní Jeleně Fistrové a panu docentu Vavrečkovi, grafičce, která je přítomna Lucii Otiskové a dvěma redaktorům Martinu Otypkovi a Markovu Otiskovi. Pochopitelně hned posledně řadě i tiskárně Printo a Hezmanu Neumannovi jako knihaři, který tu knihu dokončil. Já, jestli můžu, bych přál knize, až se líbí, až je zajímavá pro vás a myslím, že možno dneska si ji tady koupit a pane generál jste ochotný někomu podepsat. To znamená, pan generál je ochotný podepsat, jim má někdo zájem. Z mé strany by to asi dostal, jsem nic nezapomněl. Bylo to tam vše. Děkuji vám za účast a můžeme si ještě tady popovídat. Děkuji.